Hostem Fénix Rádia 2. června 2013 pan doktor Martin Lachout. Dobrý den. Dobrý večer. Pane doktore, vy se věnujete germanistice. Na jakých školách působíte? Působím na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem a v Praze působím na Metropolitní univerzitě Praha. A věnujete se také výzkumu? Věnuju se výzkumu v rámci psycholingvistiky, trošku neurolingvistiky. Zejména mě zajímají komunikační strategie u nerodilých mluvčích. Já bych teď tak trošku zabrousila také do vašeho soukromí. Já vím, že máte dvě děti, dcera chodíš do školy. Jaký jste otec, co by učitel? Jak se správně říká, učitel je diagnóza, takže asi malinko tu diagnózu máme i doma. Dcera by jistě byla daleko signifikantnější při tom hodnocení. Myslím si, že jsem asi trošku přísnější otec, co se to učení týče. Chtěl bych, aby měla dobré výsledky, ale ne vždycky se mi to daří. A kdybyste třeba měl možnost se odstěhovat z naší republiky, kam byste zavítal nejraději? Kam byste se odstěhoval? Kde se vám líbí nejvíce? Tak asi nejraději bych se odstěhoval někam, kde je teplo, protože já jsem zimomřivý a teplo mám rád. Letní pařáky jsou nedostatečně horké. Na druhou stranu, ale vzhledem k tomu oboru, kterým se živím, tak mě se líbí Německo a líbí se mi zejména jižní Německo. Takže asi, kdybych měl tu možnost, aby se třeba odstěhoval někam do Bavorska, někam do lesů, do hor, k jezerům. Takže vás táhne příroda? Ano. I když město má také své kouzlo. Praha speciálně. Tak a já se vás teď zeptám, jaký byl Luboš redaktor? Luboš je rýpavý redaktor, ale na druhou stranu je to povídání s ním bylo příjemné jak minule, tak i dneska, takže jsem je s ním rád. Takže na Fénix Rádiu se vám líbilo? Ano. Tak já jsem si tu pro vás připravila ještě jedno malé překvapení. Sváně, jestli poznáte, co to je. Přesně tak. A přijdete ještě někdy na Fénix Rádio? Velmi rád. Když mi pozvete, budu velmi rád. Takže já moc děkuji za rozhovor.